Zatleskáme našim borcům, já vás ještě chviličku držím. Můžete nám boxat, s čím jste tady bojovali, co je to za zbraň, za nástroj? To se říká katana. V podstatě je to meč japonských. Meč japonských samurajů. Jistě někdo z vás, a možná všichni jste viděli film Osobní stráž. Je to pravda, že je tak ostrý? Tak originály jsou opravdu takto ostré, to je prostě kopie. Kopie, takže není až tak nebezpečná. Je nebezpečná. Děkuji. Zatleskáme. Krásné dívky prý zbožňují tvrdé muže. Těch si při noci bojovníků užili na pozořickém zámečku do sytosti. Ultimativní zápas na mramorové podlaze skutečně bolel. Borci v zápalu boje totiž zapomínali, že jde o show. Bývalý trenér jednotek ministerstva vnitra Rudolf Charvát dokázal, že by byl dobrý bodyguard, a nakonec nos prozářili ohnivé nunčaku.